Vítám vás u dnešního videa, jinak to bude ta vyhlášená třetí soutěž, zatím ceny nejsou daný, ale počítej, tam bude 10 až 15 položek různých reklam předmětí plus a samozřejmě něco sladkého a tak dále, takže bude tam to hodně možná víc než a hlavně tohle bude jako největší cena, co jsem zatím do soutěže dal a bude to v nějaký krabici, ještě přesně nevím, jak to bude velký a tak dále, to si samozřejmě ukážeme v budoucím videu, počítám, že to hodnota bude balíčku minimálně 500 korun, uvidíme. Bude to mít větší hodnotu než třeba Bluetooth čepice a tak dále, co to tím soutěží bylo. Jestli máte se těšit, určitě zůstaňte u videa a my se pustíme teď do takové třetí soutěže. Je to něco jako spíš, počítejte jako challenge, a neboli spíš challenge na mě, protože já budu plnit challenge a je to taková, jak už jsem naznačil, uklidovat challenge. S tím, že samozřejmě teď vám dám takovou nápovědu, do neděle to určitě nestínu, což znamená za 4 dny to nestínu. A vlastně co za úkolem, cílem vlastně vás, odhadnout, kolik, za kolik dní stihnu uklidit tuhle místnost. S tím, že jak říkám, do 4 dny určitě nedávejte, protože to nestihnu do neděle, takže pište třeba 5 a více. S tím, že teď si ukážeme, co musím všechno stihnout uklidit, takže za to pustíme. První řadě, tady tento stůl musím uklidit, protože tam se lidi to nedá. Pak tady na ty sedačce to musíme uklidit. Pak tady v téhle části dole, to je další část. Pak musíme uklidit tady tohle. Pak tohle a tady to na ty sedačce, to je priorita, tam je to, co je tam na skříni, to ne, protože to jsou ty různý, co sbírám, ty, jak říkám, reklamní předměty nebo prostě dárečky a tak dále z obchodu, takže to není povinnosti, to není součástí tohle, takže to uklízet nebudu, jenom to, co jsem vám ukázal, musím klidit, takže mě zajímá, za kolik dní to stihnu a jak říkám, to bude nejpřesnější, plus budu samozřejmě, pokud náhodou budou dva, co typnou přesně, nebo budou stejně na tom, tak samozřejmě budeme losovat tady toto, takže se nemusíte bát. A vyhlášení tyto soutěže bude až vlastně uklidím, takže tak nějak. Takže dnešním dnem to začíná, takže teď to spouštím. Dnešním dnem nepočítejte, počítá se to od... No. Dneska moc lidí neuklidím, takže dneska, i když... Dneska vlastně budu klidat, takže dnešní den do toho počítejte taky dobře. Takže počítejte už čtvrtek, takže dneska je první den, jo, abyste to věděli na uklid. Takže tak. Já se s vámi rozloučím, jestli na tohle video líbí, tak určitě hoďte lajky, jestli jste na kanál vidíte, tak dejte odběr, dějte lajkujte. Já se s vámi rozloučím a možná v nejbližší době bude soutěž i o super žárovku, uvidíme. Takže se máte těšit a pá pá. A teď už prší, sakra. To nebude dobrý, no nic. Tak říkám, dílejte, lajkujte, já se vám rozloučím a uvidíme se u dalšího videa. Takže ahoj.